Nabídka teplých nápojů, vánočního zboží a bohatý kulturní program, na kterém se podíleli zejména děti. Tak vypadal mikulášský jarmark ve Tvrdonicích, který je tu už pravidelnou součástí adventního času. Program je tradiční, vánoční a zimní a připravují ho už také tradičně děti z mateřské školy, ze základní školy, vzpomínky a voláme také dospěláky z mužského a ženského sboru, ze slováckého kroužku. A jinak, když se projdete po náměstí, tak vidíte, že i místní organizace a spolky tady mají stánky postavené, i cizí stánkaři, prodejci nám přijíždějí do Tvrdonic, takže doufáme, že se odpoledne vydaří. Takovou taktiku může přijít jenom chlap. To víš, budeme těm pindourům vykládat, co je čeká. Všichni dostanou vysílačky. Heslo si zvolí každý sám. Nikdo se nebude vracet a nikdo se nebude zbytečně vyčerpávat mluvením. Pro mě vánoční svátky začínají už někdy na začátku října, když s dětma vzpomínky začínáme nacvičovat koledy. Ale jinak já se na Vánoce vždycky hrozně těším a takové ty světýlka, svíčičky, výzdoby, stromeček, to já potřebuju k Vánocům. A co si Pomněnka připravila pro dnešní vystoupení? Dneska jsme si připravili pásmo vánočních kolet, už jsme s ním vystupovali v Dunajovicích, v Moravské Nové Vsi, ještě se na nějaké vystoupení chystáme. Jsou to koledy lidové i umělé, hlavně ty, které se dětem líbí. Velmi žádanou a za ty léta už neodmyslitelnou součástí mikulášského jarmarku jsou také vonavé dobroty z obecního stánku. Když jsme začali tyto trhy dělat, tak největší poptávka byla po klasické domácí zabíjačce, takže aby jsme nesklamali naše občany a návštěvníky, tak opět jsme nachystali domácí zabíjačku. Připravujeme určitě dlouho, chodíme škrabat maso, aby tam nezůstaly žádné chlupy. V podstatě klasicky, tak jak probíhá zabíjačka, musí se nachystat zelenina, kroupy do polévky, takže klasika. A kolik je toho nutného připravit na takovouhle akci? Tak my jsme úplně původně začínali a chtěli jsme vlastně přiblížit klasickou zabíjačku, to znamená úplně od přivezení prasete, zabití, rozporcování, ale vzhledem k zákonům, které jsou, tak to už nemůžeme takhle na veřejnosti dělat, takže v podstatě to chystáme už ze zakoupených vlastně polotovarů. Blíží se Vánoce, blíží se doba adventu, jak vy to prožíváte? Tak mělo by to být doba klidu a takového rozjímání. Já teda s okolností mám tady tyto svátky velmi rád, protože opravdu je to takové to sklidnění. Myslím si, že bychom se všichni měli zamyslet nad tím, kam spěcháme a proč spěcháme, protože stejně nic nedoženeme. A v podstatě já jsem si vymyslel tady to stavění stromku, ty vánoční trhy a jak je vidět těch občanů je tady hodně, takže si myslím, že i toto má svůj význam a v podstatě vždycky tady potom představíme školu, takže se můžou ukázat rodičům, babičkám, takže si myslím, že to je příjemné místo pro setkávání ve Tvrdonicích. A příjemně určitě bylo všem návštěvníkům jarmarku. Mohli si vychutnat nejen bohatý kulturní program, ale také si například dokoupit drobné vánoční dárky. Je tady spousty věcí, které se dají koupit, perníčky ze školky a podobně a svařák je výborný. Já se trošku léčím po včerejšku a věci, které se dají koupit, mi hodně pomáhají. Co tady dneska nabízíte? Dneska tady nabízíme různé vánoční ozdůbky a hlavně dekorace, které vyráběli žáci naší základní školy ve Tvrdonicích, anebo teda učitelé, vychovatelé. Ten staneček, který máme každý rok a myslím, že je o něho velký zájem, že rodiče si rádi přijdou vybrat výrobky svých dětí a myslím, že to patří tady k té atmosféře, která je tady o tom jarmarku vždycky. A protože je to jarmark mikulášský, nemohl tu samozřejmě chybět ten, po kterém je pojmenovaný. Každý k němu uteká, až se celý zadýchá, starý mladý tam rázuje zblízka zdaleka. Já myslím, že to uměla, že si zaslouží, pojď Sárko, vyber si. Samozřejmě bych všem, nejenom našim občanům, ale i těm návštěvníkům a známým chtěl popřát všechno nejlepší, ať už do nového roku, ale hlavně jsou před námi svátky, takže prožití krásných svátků v klidu a míru a doufám, že se opět budeme potkávat i v dalších letech.
A samozřejmě bych chtěl všechny pozvat na pravidelně opakujícího se Silvestra ve Tvrdonicích s krásným ohňostrojem 31. o 7:30 večer.